Albert Einstein je považován za jednoho z nejvýznamnějších vědců 20. století. Je nejinteligentnější člověk v historii. Einsteinovo dětství. Einstein strávil dětství v Německu. Když mu bylo 5 let, ukázal mu tatínek kompas a Einstein si uvědomil, že musí existovat nějaká síla, která pohybuje střelkou. Byl to jeden z nejdůležitějších okamžiků v jeho životě. Když byl považován za pomalu chápajícího žáka, vynikal v matematice a také rád stavěl modely a mechanické hračky. Vědci po smrti zkoumali jeho mozek a došli k závěru, že učební látku vstřebával jiným způsobem než ostatní, protože jeho mozek byl jiný. Z obyčejného Alberta Einsteina se stal doktor Albert Einstein, který pracoval jako profesor na mnoha univerzitách. V obecné teorii relativity poukázal na fakt, že světelné paprsky procházející poblíž slunce se musí ohýbat působením jeho přitažlivosti, byť jen nepatrně. Vědci pozorující v letech 1919 a 1920 zatmění slunce tuto hypotézu potvrdili a Albert Einstein se stal celosvětově slavnou osobností. Po ukončení školy získal Einstein práci ve švýcarském patentovém úřadu. Veškerý volný čas strávil studiem fyziky. Během švýcarského pobytu publikoval svou speciální teorii relativity 1905 a studoval pohyb atomů. Předpokládal, že vše ve vesmíru je v pohybu a proto je veškerý pohyb a všechna měření, který učiníme, relativní. Einsteinova teorie ale říká, že rychlost světla je konstantní, stála, neměnná a že se nic nemůže pohybovat rychleji než světlo. O čase a prostoru obvykle uvažujeme jako o různých oddělených a na sobě nezávislých veličinách. Einstein je považoval za jedinou věc, kde obě složky působí společně. Místo toho, aby věcem přisuzoval 3 souřadnice, 3 rozměry v prostoru, dal jim souřadnice 4, čtvrtou byl čas. Einstein obohatil žánr sci-fi literatury o termín časoprostoré kontinuum. Speciální teorie relativity se říká tradičních zákonů fyziky a geometrie. V obecné teorii relativity dokazoval, že s rostoucí rychlostí se objekty stávají těžšími a těžšími a z toho plyne, že lidé nikdy nemohou cestovat rychlostí světla, protože jejich váha by nesmírně vzrostla, snad dokonce i nekonečněkrát. Einsteinovi byla v roce 1921 udělena Nobelova cena za fyziku, a to za všeobecný přínos fyzikálním studiím. Existují však kolegové fyzici, kteří s jeho teoriemi relativity nesouhlasí. V roce 1934 zabavili Einsteinovi v Německu nacisté majetek a kvůli židovskému původu byl zbaven německého občanství. Jelikož mu ale Spojené státy nabídly práci, z Německa odešel a USA přemýšlel o dalším rozšíření svých teorií. V roce 1950 publikoval práci Jednotná teorie fyzikálních polí. Tato teorie rozvíjela teorie dřívější, zahrnovala i myšlenky týkající se elektřiny a magnetismu, které obě tyto síly ohřímovaly. Nenalezl ale způsob, jak by se své teorie ověřil. Albert Einstein také prohlásil, že energie se rovná hmotnosti vynásobené rychlosti světla na druhou a také i velice malou hmotnost se přeměnit na obrovské množství energie. A proto se dlouhodobě obával zneužití svých objevů pro lidstvo neblahým způsobem. Vyčítal si i své přispění ke zkonstruování atomové bomby. Albert Einstein byl narozený 14. března 1879 v Ulmu a umřel 18. dubna 1955 ve věku 76 let v Princetonu. From Princeton, New Jersey, the Emergency Committee of Atomic Scientists, headed by Dr. Einstein,
has issued an urgent appeal for funds with which to educate the public. We scientists who released this immense power have overwhelming responsibility in this world life and death struggle to harness out.